Životní cyklus tradera. A nebo čím vším si musíte projít, aby se z vás možná stal úspěšný obchodník na burze? Tohle je téma, o kterém jsme se bavili na minulém veřejném live a dostal jsem na něj tak dobrou zpětnou vazbu, že jsem si řekl, že ho vystříhnu a dám ho sem ještě takto samostatně. Pojďme na to. podíváme se jenom na chvilku na pět fází života tradera, to si myslím, že vás taky relativně zaujme. Jak říkám, tenhle, tenhle, slide, který uvidíte na následující, na následující stránce, je slide, který jsem tedy přebral od Alexe Hormozio, který to měl jako originál. On to psal jako pět životních fází podnikatele, nicméně na trading to funguje velmi, velmi podobně, aspoň tedy z mé perspektivy. Pojďme na to. To znamená, v tuhle chvíli máme před sebou, máme před sebou, a řekněme, životní cyklus tradera. To znamená, tady je nějaký začátek, přijde nějaký první pík, pak přijde první downfall a potom přijde tedy finále. A on to popisuje následujícím způsobem. To znamená... Představte si situaci, kdy najednou vůbec nic nevíte o tradingu, vůbec nic nevíte o, a, o kryptu samotným, nějaký kámoš do vás učí, že hele, začal šibulán, pojď do toho tisíc dolarů a tak dál. Vy do toho skočíte, kliknete v minulém Bullrunu na tu šibu, v tomhle Bullrunu kliknete tisíc dolarů na solanu a najednou ona udělá 100%, 150%, prostě nesmysl za 14 dní. Vy si říkáte, wow, jsem největší frajer, Neinformovaný optimismus. Dítě, je to tak jednoduchý. Každý tady může vydělávat to krypto. To je paráda. Longujeme, longujeme, longujeme. Neinformovaný optimismus. Vyděláváte první peníze. Jste na sebe strašně um, pišný a říkáte si: jsem tradingový genius. Nic mě nesloží. Je to prostě paráda. Pak samozřejmě, co přichází dál, je informovaný pesimismus. Přátelé, informovaný pesimismus to je přesně ta situace, kdy si řeknete, Dobře, budu longovat, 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 klikám zelený, zelený, zelený tlačítko a najednou přijde situace, ve kterém si vyřeknete, že přijde tedy ten první, přesně takový ten crash, o kterém jsme mluvili před chvílí. Vy na to nejste připraveni, protože pořád jenom longujete, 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 každý jeden breakout longujete. Jste klasický, prostě začátečnický trader a najednou vám to spálí ty pracky, že z tisíce dolarů jste udělali pět tisíc, ale potom jste to celý projebali a najednou jste prostě zlikvidovali svůj účet. Co teď? Jo? V tu chvíli najednou si řeknete, OK, tak ono to asi ty vole není tak jednoduchý. Co budu dělat? Ono asi ten trading teda není pro všechny. Je, oni možná opravdu ztrácejí na burze. 98% obchodníků ztrácí možná na burze peníze. Možná je to pravda. Možná tam ty disclaimery nedávají jenom tak. Ještě než budeme pokračovat dál, chtěl bych jenom říct, že toto video je sponzorováno burzou Bybit. Burza Bybit je za mě nejlepší burza pro kryptotradery, kde i já sám traduji a Bybit v tuto chvíli nabízí speciální akci, fíčka na první měsíc zcela zdarma a bonus až 30 tisíc dolarů pro všechny nově zaregistrované tradery. V případě, že byste se chtěli na této burze zaregistrovat, budu velmi rád, když využijete referral link, který najdete v prvním komentáři pod tímto videem. Ale teď už zpátky k tématu. Asi bych se o tom měl něco naučit. A teď začnete hledat. A najednou začnete hledat Zdroje informací, jdete na Twitter, potkáte Jirku a jemu podobný a najednou se dostanete do situace, kde vidíte všechno, co se musíte naučit. Nejdřív vidíte horizontály, Takhle, nejdřív vidíte trendovky velmi pravděpodobně. Potom vidíte horizontály, potom vidíte Ichimoku Cloud, vidíte MACD, RSI, STOCK RSI, Uh, exponential, exponential moving averages, tradiční moving averages, klasický graf. A uh, mm, potom do toho začne zasahovat ještě nějaký order flow. A teďka vy tam máte tisíc proměnejch. Ještě včera jste nevěděli, co to je support a rezistence. A najednou tady vidíte ten obrovský balí těch informací. Váš graf vypadá, jak kdyby jak kdyby měl ovládat vesmírnou stanici, protože na něm je 5852 indikátorů, který jeden popírají druhý. A vy si říkáte, no tohle je ty vole šílenost. Jak v tomhle mám najít nějaký smysl? Jak tohle mám pochopit tak, abych mohl být úspěšný? Možná opravdu ty lidi, možná opravdu 98% lidí ztrácí ty peníze. A najednou přichází fáze takzvaného údolí zoufalství, přátelé. A údolí zoufalství je, že tedy zkoušíte jednu metodu za druhou. Žádný z těch metod, žádný z těch strategií nedáte dostatečný množství času, abyste si vytvořili statistický vzorek. To znamená, že vy chvíli zkoušíte trendovky, chvíli horizontály, tak pak to propojíte, propojíte s iči, pak s likvidačníma zónama, pak s order flow, pak s tímhle. A najednou někdo povídá o tamhle, tak to taky zkusíte a tohle. Teďka najednou jste absolutně zmatený, vůbec nevíte, co máte dělat. Váš tradingový systém není vůbec systémem, vy zlikvidujete dalších šest účtů, čekáte vždycky na výplatu, přilijete tam 100 dolarů, řeknete že si, zase to zkusím, teď nejsem debil, musím to zvládnout, musím to kreknout, teď to umějí všichni tyhle kreténi, kteří pořád postují a na Twitteru, teď to prostě musím udělat, ne? Teď prostě nejsem žádný pako. A samozřejmě z té přehrešle těch informací vy zlikvidujete další účet, další účet, další účet, další účet. Vůbec nevíte, jak se máte dál orientovat v tom, co teda používat, jak to používat, jak postavit tradingový systém, co do něj zahrnovat, co do něj nezahrnovat, jakým způsobem reagovat na vzniknou situaci. Až přijde chvíle, kdy řeknete, seru na to, Trading je sračka, už to nechci dělat. Technická analýza je píčovina, je to magie pro kluky, ale já seru na tom, prostě to dělat nebudu. Už nikdy seru na to, jsou to všechno zloději a market maker podvádí a, a velryby podvádějí. a stejně mě jenom obírají o prachy a všichni tam kradou a seru na to, jdu pryč. A v tu chvíli, tohle je jedna, tohle je, ta, tohle je pasáž, která se mi na tom líbí snad nejvíc je, že vy se rozhodnete pro něco jiného. A tady to údolí zoufalství vás převádí tím, že se na to vyserete, tím, že kvitnete, tím, že odejdete z toho, se dostáváte zpátky sem, což je znovu neinformovaný optimismus. To znamená, ať už tohle můžete aplikovat na to, že používáte chvíli nějaký tradingový systém, po chvíli se na něj vykašlete, aniž byste měli dostatečný množství vzorku a vrátíte se zpátky. To znamená, tohle můžete brát z perspektivy jak činnosti, tak dejme tomu strategií na, na, na tradingových strategií jako takových. To znamená, když si to převedete na to, že teďka používám horizontály, jenže mi to nejde, sedu na to, Dupoužívat. používat, jdu používat je, itchy je sračka, sedu na to, jdu používat order flow, je, yeah, order flow sračka, neumím v tom číst a jdu používat tohle. A takhle zkusíte 10 strategií a je konec. Ve chvíli, kdy prostě se jim nevěnujete dostatečně, nedokážete identifikovat ten systém správný, vykašlete se na to, točíte se v kruhu, v začarovaném kruhu, pálíte jeden účet za druhým, nakonec řeknete, že trading je sračka a jdete pryč. Nebo je to obecně o tradingu a to si můžete říct, hele, jdu pryč, kašlu na to, trading není pro mě, a on to tam popisuje velmi krásně, jakože že říká, najednou vidíte na TikToku nějaký nový video, kde říkají, že dropshipping je super a na, dropshippingu se dá vydělat miliarda, tak řeknete, končím s tradingem, jdu na dropshipping. Na dropshippingu se stane naprosto to, stejné, stejný, že pochopíte, že ten trh je saturovaný, pochopíte, že vás zase osírá jenom ty, který vám ukazují tyhle ty TikTokový videa a zase se na to vykašlete a jdete třeba zkoušet zase nějakou jinou disciplínu a tak dál. To znamená, Toto je přesně ten postup me a mezi kterým, mezi informovaným pesimismem a údolím zoufalství je, je chvíle, to znamená tato oblast, je, kde majorita lidí skončí, protože se na to vykašle, protože tomu nedají dostatečný, dostatečný úsilí, dostatečný čas, čekají, že zbohatnou přes noc, čekají, že naklikají tu šibu, naklikají tu solanu, takhle solana není dobrý příklad, protože ta vypumpala o 200%, ale mluvíme o něčem, co udělá prostě 10 000%, že prostě trefí nějaký jackpot a budou prostě šťastný až, až, do smrti. Jo, to znamená, tohle je místo, kde majorita, a teďka nechci říct jenom majorita Newbíku, ale věřím tomu, že i majorita z vás, že se v tom jako spousta z vás najde, majorita lidí zde v tomhle tom prostě odpadne a řekne si, seru na to, to není pro mě, musím skončit, ježiši, nemám na jídlo, naházal jsem tam peníze za nájem a tak dál, prostě nesmím, jsem gambler a máma vám řekne, že jste gambler a všichni vám řeknou, že jste gambler a vykašlete se na to a skončíte tady. Nicméně, Samozřejmě v tuhle chvíli je prostě, přátelé, ne nadarmo, je prostě trading nejtěžší disciplína na světě. Největší mozky na světě jdou do tradingu. A to jenom z jednoho prostého důvodu. Je to o tom, že v tradingu obchodování, investování se točí prostě největší peníze na světě. Nikde jinde nejsou větší peníze než tady. A samozřejmě největší mož, potenciál největšího, největšího, možného zisku přitahuje největší možný mozky z celého světa. Proto je to tak strašně těžká disciplína a ano, proto 98% traderů není profitabilních. A v tuhle chvíli samozřejmě každý z vás musí najít svoji strategii. Někdo je dobrý day trader, někdo je dobrý swing trader, někdo je prostě dobrý hodler a na tom není nic špatného. Prostě dokážete vyhodnotit nějaký projekt, nakoupíte ho, DCAujete, když jde trh dolů, uh, Dolar dollar autujete ve chvíli, kdy jde trh a nahoru a na tom není nic špatného. Ano, je, je do vede spousta cest, jenom je potřeba najít nějakou, která odpovídá vašemu profilu jako člověka, vašemu profilu jako tradera, vašemu vztahu k riziku a tak dále. Když tenhle bod pře, tenhle, tohle údolí zoufalství, když se přes něj překlenete, a začnete, opravdu tomu dáte čas, nebudete chtít zbohatnout ze dne na den a nebudete chtít prostě dokázat nemožný, protože opravdu zbohatnout za den ani v kryptu nejde. A když zbohatnete za den, za týden, za měsíc, tak vám garantuju, že ty peníze vrátíte zpátky trhu. Potom přichází fáze takzvaného, no to je za mnou, to nevidíte, informovaný optimismus. Jo, já takhle uhnu hlavou na chvíli, abyste to viděli. Přichází fáze informovaného optimismu. To znamená, Začnete se soustředit na timeframe, na které jste dobrý. Začnete se soustředit na typ tradingu, na, na, který, na který jste dobrý. Začnete se soustředit na, na nějaký páry, ať už jsou to měnový páry, Forexu, ať už jsou to akcie, ať už je to krypto, ať už jsou to altcoiny a tak dále. Začnete se soustředit na něco, co vám jde, máte dostatečný, máte dostatečný statistický vzorek a máte svůj první systém, na který nepotřebujete žádného šášulu, jako je Jirka, který vám tady každý ráno bude říkat, co si o tom trhu myslí, protože Jirka byl jednoho dne taky na vašem místě a taktéž se musel dostat přes údolí zoufalství do informovaného optimismu a dál, tak, aby byl schopen důvěřovat svýmu vlastnímu systému a obchodovat podle něj, stavět podle něj svoji strategii a být dlouhodobě profitabilní. Tohle je ta fáze, ve které vy máte konečně hmatatelný systém a ve chvíli, kdy v rámci této fáze se naučíte taktéž to nejdůležitější, ovládání svých emocí, jste schopni Ať už máte jakkoliv profitabilní systém, to znamená, ať už je vysoce profitabilní nebo nízkoprofitabilní, důležitý slovo je tamto profitabilní. Ve chvíli, kdy máte jakýkoliv profitabilní systém, můžete, jet, můžete ho pořád tvíkovat, tvíkovat a tvíkovat. A z dlouhodobé perspektivy, když budete trpěliví a budete umět zvládat své emoce, prostě dojdete úspěchu. Někdo za rok, někdo za pět let, někdo za dvanáct, ale prostě ta cesta tam je. A v finále, Samotný je tedy úspěch, to znamená úspěch toho, že jste se dostali tam, kam jste chtěli, umíte tím vydělávat peníze a to neberte teďka jenom na krypto, berte to i na podnikání, berte to přesně na cokoliv jiného, co máte jakoby v životě, tenhle tato křivka za mě platí ve všem, ve všem co děl, můžete dělat a pak se tedy dostanete k úspěchu. Zajímavou věcí je, že to, co ten Alex říkal v tomhle videu, že tím úspěchem to nekončí. Že ten úspěch je velmi často nějaký achievement toho, že OK, vydělal jsem nějaký peníze, OK, dostal jsem se do nějakého do životního rytmu, uh, mám nějaký cash flow nebo něco podobného. Ale za tím úspěchem velmi často tkví další level. Jo? Ten další level, že prostě nejdřív jste viděl nějaký peníze, najednou z nich chcete udělat víc, nebo chcete dělat charitu s něm penězmi, nebo chcete cokoliv jiného, ale pointou je, že potom. Jak se dostanete sem, tak se zase najednou dostáváte na začátek něčeho jiného. On tam taky velmi mluví, velmi výrazně tam mluví o diversifikaci vaší pozornosti. On tam mluví o tom, že vy nechcete diverzifikovat svoji pozornost, dokud nejste v této fázi. Nejhorší je, když diverzifikujete svoji pozornost někde tady, že si řeknete, tak já budu dělat těch věcí víc najednou a ve finále neděláte žádnou dobře. To je za mě jako taktéž strašně silná složka toho, že prostě opravdu, když se pro něco rozhodnete, pro to, co pro vás funguje, věnujte se tomu, dejte tomu dostatek času, protože ve chvíli, kdy tak neuděláte, tak velmi pravděpodobně se zaciklíte v této fázi, za chvíli začnete říkat, že vám to nejde a budete mít tendenci skákat na ten plán B, na něco jiného, na nějaký ten alternativní uh, tradingový systém, řekněme, v našem, v našem uh, světě. A to, že mu nedáte dostatek času, vás bude držet právě tady a bude vás zase posílat zpátky. A to nechcete. To znamená, já chápu, že trading je velmi těžká disciplína, opravdu jedna z nejtěžších, nicméně v trendujícím trhu, což krypto je dlouhodobě, jak víme, pořád máme ty bull markety, pořád jdeme nahoru, není to jako forex, že bychom chodili nahoru, dolů, nahoru, dolů. dolů je to stále disciplína, ve které se z mojí perspektivy dá uspět a je jako by spoustu, spoustu, dalších, který jsou v této disciplíně více či méně úspěšní. A proto já jenom říkám je, že jestli se cítíte, že jste někde tady, opravdu je potřeba se do toho jenom kousnout, nic nejde bez práce. Jakože overnight success neexistuje, je potřeba na tom zamakat, je potřeba se na to soustředit a je potřeba prostě pro to něco udělat v případě, jak chcete. Přátelé, doufám, že se vám tohle líbilo, doufám, že to nebylo něco, jakoby, co by vás nezajímalo, ale mě to jakože naprosto nadchlo, tak jsem si říkal, že vám to tady taky nakreslím a v návaznosti na ty zprávy, které dostávám na Patreonu od některých prostě uh, nových příchozích, kteří tam prostě dorazí s tím, že uh, nevím, co mám dál dělat a tak dál a tak dál, tak si myslím, že tohle je přesně taková ta věc, která, uh, která popisuje ten životní cyklus, tou hlavní zprávou tohohle slajdu je, nemyslete si, nejste v tom sami. Všichni si tímhle s tím prošli a jenom otázkou, kdo vytrvá a kdo nikoliv. Tak co, našli jste se v některé z těchto fází? Dejte mi vědět dolů do komentářů, jestli to za vás dává smysl, nebo jestli jsem se tam s něčím spletl. Mějte se hezky, ahoj!